Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes jsem si nachystal, přátelé, další historii, a to je Palestina. Přátelé, jako georetický a politický výraz může být ve svém širším významu zmiňován ve spojitosti a starověkou Palestínou, oblasti zahrnující součást stát Izrael. Izraelem okupované území po šestidenní válce, řeku Jordán a části Libanonu a Sýrii. V současných pojmech může zahrňovat také oblast, kterou dříve zahrňoval britský mandát Palestiny a dnes oblast zahrňován Izraelem. Západní břehem Jordánu, pásmem Gazy a východním Jeruzalémem. Použití tohoto pojmu v kontextu izraelsko-palestinského konfliktu získává politický význam a hranice tohoto území jsou předmětem sporu britský mandát Palestiny. No, tady přátelé, asi je ze všeho tohle všechno, co jsem chtěl říct. Tuhle historii si můžete najít na Wikipedii. Přátelé, já tady dám zdroj na Wikipedii, kde si můžete přečíst dál. Já jsem chtěl tady udělat tuto historii, zajímalo mě to, tak jsem vám to chtěl tady říct. Nicméně se s váma tady rozloučím, zatím se mějte a zatím ahoj.